Jak na to koukám, ještě dva hrníčky a soudek bude plný. Dobře. Brundo, všimla jsi si vůbec, že jsou tady děti? Ani ne. Mě totiž napadlo, že by nám s tím sbíráním mohli pomoct. Co ty na to? To je dobrý nápad. Děti, pomůžete nám nazbírat ty žluté kytičky? Tady ti? A kytičky do sobě. A do sobě. Na políčku větelíčku, tam kde potok pramení, dobře je nám po těličku, zvonem jsme chránění. Sousáčkama susáme, bez přestání to samé, do pěti, do pěti, do pěti, do pěti, musíme být u maminky do pěti. Že, soudek už je vychovatci, pozvu cvička na mě. Ty hlídej soudek, aby nám ho někdo neukradl. A neskoušej ho beze mě. Na mě se můžeš spolehnout, neboj. Potvora jedna, tady nemáš malá chvíli klid. Tak mě napadá, co kdybych přeci jenom ochutnal. Aby jsme viděli, jestli ten je dobrý, jestli není třeba nějaký otrávený. Tak já teda ochutnám. Je dobrý. Myslím, že si dám ještě. Brunda stejně nic nepozná. To byla dobrota. A teď bych si zdřímnul. Soudek! Ty škoda, co to vyleslo? Sokový soudek! Dubový! Já se do tebe dostanu. Ta bude bedu, ta bude bedu. Počkej a... Jauaj, jauaj! Tisíc torožek a bilion porožek. No počkej, ty sune, dubový, natvrdlý. Já se do tebe dostanu, no počkej, počkej. Ještě chvílečku. Svrček nebyl doma. Děti, kde čmelda? A soudek s medem? Ten spí. Čmelda, vstavej! Kdo mě to budí? Pojďme ho tu krát na soudek, jsme tam. A kde je? Prý tam za křovím. Tak běž. Tak si. Ha! Máme tě. Ale kamarádi, co se děje? Co je? Proč si nám ukradl soudek? Neukradl, tady letěl, tak jsem si ho vzal. No, to určitě. Tak jsme čapli zlodějíčka, šlo to jako na drátku. Pošleme ho ze sluníčka na pár týdnů do chládku. Dělá hmyzu ostudu, zavřeme ho do sudu. Do sudu, do sudu, do sudu, do sudu. Tak si asi nějaký čas pobudu. Čmelovde, my tě tam ale nezavřem, když slíbíš, že budeš hodný a za odměnu děte něco dáš. Ale to víte, že dám děte. Stejně bych se zdal tam nevlazu. To bychom potřebovali soudek od Fojtky. Doufám, že tu není sám. A to je moc těžké. Děti, prosím, to je naše fotka. Děkujeme. Prosím. Co jste řekla? Děkuji. Prosím. Tak děkuji. Dívej, tady jste všichni. Počkej. Počkej. Já. Já jsem.
dej, tak si dej ty brýlky, tak si dej do toho sáčku. Tak. Jde si do sáčku. Všimíku, dej do sáčku. Poděkuji. Tak můžeme to tak. Je. A můžete jít dál na další dohá.